A tak jsme odletěli na jedno odlehlé místo. Vysadili nás na opuštěném místě v lese. A naše dospívání mohlo začít. No už nejdeme nikam, kluci, už je to daleko, už jdeme hrozně dlouho, dneska už nikam nejdem. Ne, ještě kousek. Ještě kousek, pojď. Pojď. Pojď, to vydržíš. To musí být tam už. Zůstaneme tady někde, tady přespíme a půjdeme zítra zase. Zůstaneš tady sám. Na mě počkejte chvíli. To takhle venku jsem ještě nespal. Když se probudíte do tak krásného rána, musí přeci následovat ještě krásnější den. Pojďte už, dělejte stávit, našel jsem tam boudu, půjdeme spát někam jinam, nemusíme spát tady. Fakt je to tam super, tamhle nějaký frajeři odešli, tak tam půjdeme my. A nemusíme být v tom lese. Fakt to bude dobrý, kluci, rychle se zbalíme, půjdeme se tam lehnout, to bude dobrý. No, to je ona ta chatka, kluci. Paráda. Super. Šestý den, tyhle. Jo. Dobrý. No jasně. Ty jo, úplně v pohodě, výborný, jo tady. A jo, super. Fakt dobrý. Perfektní. Netrvalo dlouho a naše dokonale ukryté místo objevil náhodný kolem jdoucí. Vzali jsme ho mezi sebe. Byl to sympaťák a Johan z něj byl úplně nadšený. Boss by nás asi nepoznal.
Byli jsme tu šťastní a ani na chvíli jsme si nepřipustili, že tohle dobrodružství jednou skončí. Cameron si sem pozval i svého trenéra. Myslím, že to byl opravdu tvrdý trénink. Fantastický. Dobrý, co? Dobrý. Já toho vlevo znám. Fakt to. Jo, je super. Ale ten druhý, ten je taky dobrý. A mají to zmáknutý, co? Maj. Dej jim to. Ne, asi musím nechat. Všechno krásný jednou skončí, ale to ještě krásnější může začít. Now check the next.